Jiří Půhoný je u kotouče jako první. Sedlák jen tak nahodil a Petr Hromada chytá. Chyba. Podání Jakuba Ďurkáče a nakonec musel tuto střílenou přihrávku Patrika Goly řešit Vlastimila Kosa. Úvodní minuta přesilové hry za námi, další rána a Petr Hromada. První šumperský útok. Chal vymazal teď. Hráči Kopřivnice. Nepříjemný závar, těžký zákrok Vlastimila Lakosila, před brankou mu totiž clonil úrostlý. Teď na druhou stranu kontr. Tvrdá rána, je to gól! Kotouče odrazil po té Bažantově. Tohle byla tvrdá rána. Michal Krutil rozehrál, tohle nebude zakázané uvolnění. Šumperk ale nedostoupil včas Hrubého, který střílel z úhlu. Kofron dává pod sebe znovu. Doufám si tvrdit offside. Vlastimil Lakosil kryje. Hrán. Tvrdá rána Tomáše Sedláka. Hráči znovu úspěšnější na boli v útočném pásmu. Lukáš Králík pálil znovu jen do betonu. Petra Hromady, další Hromadu za. Čistým zákrokem odstavil soupeře od puku, ale tohle už bude. Bude se znovu vylučovat. Těžká situace, červenka se objevila před. Jiří Pargáč. Teď dopředu může Jakub Lehečka, na levé straně má Půhoného, ale Lehečka nedokázal přihrát. Bek zablokoval, teď ještě Kovařík, no a to vypadalo na faul. Ještě Králík zkoušel jít do útoku a teď Fischer. Má tam Králíka, Králík, ale nepřekonal Hromadu. Hromada neví, kde je Kotouš, je to gol! Kotouš byl brance Petr. Na Jiřího Půhoného. Půhoný jede po křídle a hledá někoho, komu by mohl poslat pas. Nakonec volná Sedláka, to byla skvělá střela. A Roma posílá na Králíka, tepok byl příliš pomalý, ale teď střela. Roma ještě, kde stojí Lehečka. Stále Jakub Lehečka u kotouče. Tvrdě nážel, tyhle to gol! Šumperský hokejkák, tady Půhony, přihrávka na Daniela Vachutku. Vachutka, Vachutková střela, která netrefila. Ostřanského střela, ta se mu nepovedla. Když se, teď tam přišel do toho souboje i Cink. A se dvoje třetiny. A teďkom to byl zákrok. Králík, tady je Lehečka. Lehečková střela a je Daniel Hroch. Může jenom vystřelit a také to udělal a uklidnila ani jeden z manšaftů. Teďkom nějak nespěchá, ale teď se všechno může změnit, protože tohle byla střela. Tady Ďurkáš, teď ztratil kotouč, šance. Teď střela.
A Rakosel chytá střelu. A Kutka se snaží procpat ten kotouč před Petra Hromadu. A... Schejbal. Ještě střela, kterou chytá Lapačky. Šumper skoň. Dokázal zasáhnout. Ďurkáč ještě střela. Teď před Lakosilem zmatek, ale šumperský brankář nakonec. Zal se tam snažil vypíchnout ten puk, ale tomu nevyšlo. Teď střela, ještě dorážka, ale ta branku netrefila. Michal Krutil odmodrezal. Tak sídle má Půhoného a tohle je přečíslení Jiří Půhony. Trestné střílení Jiří Půhony. Střelit branku, vidíme, jak si šumperský běžník poradí. A je to gol! Tak to byl gol! Nájezdu neuspěl, byť toto už skončil v síti teď, ale Daniel Lachutka a tentokrát se... Zatím to tak nevypadá, naopak Vlastimil Lakosil musel zasahovat. Adam Červenka, Jakub Schejbal zablokoval jeho. Češ Petr Gevize v oslabení zvyšuje na 4-0. Statistiku druhé šumperské trefy, nebyl to Lukáš Králík, který gol dal, ale nakonec jako střelec označen Daniel Hroch. Ale Lukáš Králík dostal prostor, najel si a Petr Hromada schoval. Backendové zakažil najít najíždějícího spoluráče, ale ta backendová přihrávka neprošla přes bránící hráče. Kofroň se naopak uvolnil. Zajímavé gólové situace, ale nedal naopak. Milan Ostřanský trefuje přesně šibenici a... Prokleštěl si cestu kolem Bažanta v prvních zápasech před kola playoff. Vlastimil Lakosil si připisuje 9. zákrok v této 20. Daniel Hroch, Cink zkusil vystřelit. No a Draci přidávají 6. gól a po druhé.